Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa a dneska je to video z hry Call of Duty Modern Warfare 3. Dneska si dáme mod Gun Game, který mám tady připravený pro dnešní epizodu, takže jdeme na to. A Gun Game, lidi. Jinak za level 55 se mi odemčou rankedy, přátelé, v Call of Duty. Já jsem rankedy ještě nikdy nehrál, takže to bude premiéra. Takže ty rankedy bych mohl dát pak na streamu, na YouTube to dávat nebudu. Mapa Farm 18 vyhrává, takže taky boží. Gun gamey jsou taky skvělý, no. Nebudou to gunfighty, ale gun gamey, přátelé. Stejně to mapa, stejně to vyhraje Terminal, že? Budu moc rád za ten případný donate, funguje to jak přes PayPal, tak i přes platební kartu to funguje. Takže mě můžete podpořit jakoukoliv částkou na streamech, budu velice rád. Můj Twitch máte v popisu pod videem. Tam mi dejte follow, protože tam streamuju pravidelně. Z Call of Duty, z World of Tanks i z Fortniteu, takže tam mi dejte follow. A my jdeme na to, přátelé. Tak jo. Mapa Terminal, Gun Game. Tuhle je klasická mapa, takže tady není co řešit, jdeme na to. Tak. No, mělo by to jít do vám podle mých představ a uvidíme. Tak. Let's go. Já jsem rady hrát opět a střílet. Doufám, že dám co největší počet killů, protože bych si to i přál. Takže eliminate other player, tady už nějaký hráč jako si troufá, že dostane bídu ode mě. Další. I jo, tak ten nic, jako ten si řekl, že bídu nedostane, dobře. Tak tady ten dostal bídu dozad, chudák. Ten se ani taky nestihl rozkoukat. Tenhle taky ne vůbec. Tak, momentálně mám snajperku teď. Takže tady budu muset kempit. Nebo je to možná, aha. Kámo, tak ten typek, a co si myslel, jak je dobrý, že? Já jsem si přebíjel. Co mám dělat, když si přebijím zbraň? Tak ten si o to žádal. Tenhle taky si o to žádal. Vidíte, jak mi to jde už. No ty krásy, to už je jiný play. Jo, to nemůžu přeskočit, aha. Hele, vagina, jakože nic. Tak v pohodě, ty taky, tak nic. No, jako za mě zatím pěkný, za mě pěkný výsledek zatím. To je prostě tím, že mám prostě cit ve střílení a pak mi to jde líp, no. Základem ve hře Call of Duty je si přebíjet, tak ten typeček ani nevěděl, která bije, ten tak nic nevěděl. Bum. Škoda, že jsem nezabil ty dva, ale v pořádku. Tohle mapa, dobrý kámo ze zadu. To umějou všichni. Hele, typeček v letadle. Bohužel už není v letadle. Já si myslel, jak je dobrý v tom letadle. Au. Díky za výžer, kámo. On mi ho vyžral. Au. No jasně. Ze zadu. To umí každej. To umí každej ze zadu střílet. Tak teď jsem měl štěstí. Dobrý. Hele, au. Jo, on tam čupil. To mě zatím ideál. Tak ten asi nevěděl, která bije. Si myslím. Já si přebiju v klidu, máme čas. Tam je sklo. Jo, tam bylo sklo, to jsem si toho jako všiml, že tam bylo sklo, jo. Au. Typeček si hraje na frajera. Co? Já jsem neměl přebito. Já bych ho jinak dál, halo. Aha. On byl nahoře. Tak ten si myslím nevěděl vůbec nic. Jasně, on střílel prostě za... si lehl. Takhle a střílel za lehu, no. Jo, myslíš, no, tak asi si myslel dobře. Tak. No, tohle je stejně prohraný. Amo, může... My jsme umřeli oba dva navzájem. Aha. Typeček jako tady pobíhá.
Už nepobíhá. A teďka potřebuju zabít někoho nožem v rychlosti. Aha, tak jsme vyhráli, ale byl jsem druhý, lidi. Jako ty killy dobrý, počet killů, krásný, dokonce achievement jsem získal. Level 55, který mám. Jako 19 killů lidi, tak to jako by šlo, protože jsem nedohnal toho Faucunitou, no. Ale nevadí lidi. I tak skvělý. Tak, teďka by se měli odemknout rankery. Skvěle se podívám, jestli se mě odemkli. Jo, odemkli se, skvělý. Rank 1. Bronz 1, tak to je něco podobného jak v CS2, no. Prostě za každý rank budete mít bronz 2, nebo něco jak ve Fortniteu, jo. Tady je rank Skill Division, takže to jsou za divize, které splníte, aha. Challenge, nějaký tady za ranky. Top 250, tady dokonce kdo byl v rankerech nejlepší dokonce. How to play, jo. To bych dal na streamu teda, no. Uvidíme, možná s Darknessem, pokud bude mít zájem, takže není online, ale je level, kolik je level vůbec, Darkness? Level 429, jo je. Nic, dal bych teda ještě jednu hru Gun Gameu, baví mě to, ty Gun Gamey mě fakt baví a je tam level 55 lidi. Můžu hrát rankedy. Takže to je něco jak Fortnite, ty rankedy, pokud rozumím správně. Meet. To jsme hráli s Darknessem, tuhle mapu bych dal. No jasně. Možná Scrapyard to vyhraje. Ne, tak Meet vede. Podle mě. No je to 2 vote a 2 vote, takže která mapa to vyhraje? Scrapyard, dobře. Nevadí, v pohodě, nemám s tím problém. Jdeme na to. Kdo se mnou hraje? Ano, Xboxáři, PlayStationáři. Klasika, jistě. Asi to je poslední hra Gun Gameu, tohodle, a pak bych to pro dnešní díl ukončil. Prostě, pokud se vám to bude páčit, tak budu moc rád za palec nahoru. Za ten odběr a zvoneček a s Darknessem natočíme. Máme v plánu natočit další část Gunfightu, takže se nebojte, hnedka to přijde, já jsem rád, že už jsem level 55. Rušíš mě tady, jestli se to zajímá. No ty. Aha, tak typeček si jako přijde skrz dveře a pokrobí mě dveřma. Tak ten typek tam kraučoval, ne úplně jako na pohodu. Dobrá, tak to by bylo. Tenhle chcípne, možná chcípnu brzo já, dobrý no. Tady bude typek. Au! To bolelo. Já jsem ho zabil, i když jsem chcípl. Hele, tamhle běžel. Teď já se omlouvám za menší vyrušení tady. Menší komplikace, omlouvám se. Tak ten typeček se asi nechtěl ani otočit. Tak ten mi dal teda dobrou čočiandu. Tady ten je otočený. Aha, já přebijím, bomba. Skvělý, no. To jsem se mohl jako schovat, jo. Aha. Typeček má málo. Ten vůbec nevěděl, která bije. Taky ne. Ne, já jsem čpila po žebříku. Ten vůbec nebude vědět, jo. Pěknej, hnusnej výžer teda. Jo, nahoře na té střeše. Jau, z té střechy tam nahoře, z toho okna. Ten nákladák tady jak hoří. Wow. Takže rankedy to je něco jako ve Fortniteu, jo, takže. Aha, jasně. Tohle je jako 16-11, tak dobrý no, kámo. Šestej no, nevadí, i tak jsem se snažil být aspoň pátý nebo čtvrtý. Tahle hra taky nebyla vůbec špatná. Nic lidi, každopádně pokud se vám tohleto videjko z modu Gun Game líbilo, tak budu moc rád za palec nahoru, za případný odběr a zvoneček. Jinak děkuju vám za dnešní pozornost, Call of Duty, budu moc rád za případný palec nahoru, za případný odběr a zvoneček, ty rankedy, jak jsem říkal, vyzkouším na tom streamu, uvidím, jak mi to tam půjde,
na videjku to fakt zkoušet nebudu, takže děkuju vám moc za pozornost a u dalšího videjka z hry Call of Duty Modern Warfare 3 zase. Čau.